Ahoj a dobrý den, zdravím opět všechny své divačky a diváky na kanále Kreativní tvoření Iva, což je výtvarný kanál a dnes tak se pustíme do takové tyrkysové mandalky pomocí pryskyřice křišťálové neboli rezinu. Takže tady už vidíte, kterou křišťálovou pryskyřici a od jaké firmy používám já. Je to na každém z vás, co si vyberete, na trhu je velká škála. Tady bych chtěla podotknout, že tu pryskyřici jsem delší dobu nepoužívala a vlastně pryskyřice zůstala čirá, ale to tvrdidlo, co se k tomu používá, ta druhá složka, tak mi jakoby v té doze malinko zežloutla. Nevím, proč se to stalo. Je to upevněný, je to v pokojové teplotě, takže vůbec nevím, proč k tomu došlo. Tady už vidíte, pro moje bývalé divačky, tak se musím opět pousmát, opět jsem použila lžičky z NDR. Tady vidíte, jak už se krásně kroutí. No a teď se vrátím ještě k tomu tvrdidlu, to, že byl zažloutlý, tak jsem nějak neřešila, protože jsem věděla, že mandalka půjde do tyrkysových barev a věděla jsem, že vlastně ta barva se přehluší. Takže vpravo vidíte, tam si míchám ten alkohol, tu alkoholovou barvu a na té levé straně tak se míchala perleťová. Tady vidíte, jsem si pořídila takovou podložku, takovou silikonovou formu. Mně se vyplatí, protože těch věciček dělám víc, ale jinak ty krystalky, co se z toho tvoří, tak vlastně můžete si i zakoupit. Prodává se to v sáčcích, ve všech možných barvách. Já, jelikož tvořím častěji, tak se mi hodila takováto podložka na ty krystaly. A má to ještě jednu velikou výhodu, že když něco tvoříte, tak se dost často stane, že vám nějaká ta pryskyřice zbyde a tím pádem já si z toho udělám tyhle ty krystalky prostě na příště, na potom. No a tady už se pustíme do toho středu, což bude vlastně centrum pro tu tyrkysovou mandalku, takže jsem do té placaté kulaté formičky vlila nejdříve tu alkoholovou barvu, tu pryskyřici, jak jsem si tam míchala s tou alkoholovou barvou a do středu tak jsem vylila tu perleťovou, takže vznikla taková základna. No a teď už je to víceméně takové to hraní, to všichni znáte, buď z videí, nebo sami už jste to zkoušeli, tak vlastně jsem tam nakapala trochu bílé alkoholové barvy. Ani tak mi nešlo o to, jaký relief to udělá ze spoda. Bylo to spíš takové míchání. No a tady už vlastně je druhý den, tak si vybírám právě z té silikonové formičky. Tak tady vidíte, jaké krásné krystalky z toho vznikají. V průměru asi těch 0,8 ten centimetr. No, jsou opravdu nádherné. A říkám, když si pořídíte takovouhle nějakou podložku nebo i menší, oni na ty krystaly mají strašně moc těch forem, tak vlastně si ty krystalky můžete vytvořit i doma do následujícího dne. Barva už je samozřejmě na vás, jakou si zvolíte. No a tady už si vyndám tu středovou základnu. Ještě je sice malinko měkká, ale to pro mě nebyl problém, protože stejně půjde vlastně do větší té formy. No jinak ty formičky, tak si vlastně kupuju většinou na AliExpressu. Jsem s nimi docela spokojená. Cenově jsou dost dostupné. No a tady už máte takový záběr, jak to asi bude vypadat. No, dopředu jsem si tady odlila na kousek folie, jak vidíte na té pravé straně, tak takový střed.
Tady sice vám ukazuji, jak je na tom taková pavučinka, takové kapky, ale to je taky vytvořeno formou. To jsem si zakoupila formičku a zkoušela jsem, co to udělá. Tak jsem si to použila tady do toho středu. To tam samozřejmě nemusíte dávat, protože ono to ve finále nebude moc viditelné. Zrovna ty buňky, ty kapičky. Tady, když si budete zalívat střed, tak je to jenom vlastně čistá křišťálová pryskyřice. Vždycky si namíchejte raději méně než více. A jak jste viděli, tak používám tu flambovací pistolku, tu malinkou, prostě malý plamínek, abyste se zbavili těch buněk a těch vzduchových bublinek v té pryskyřici. Tady pokud mohu podotknout, tak nejprve nalijte tu hmotu a pak tam teprve vkládejte ten střed, jelikož potom, až to vyklopíte, tak by to bylo vidět, že to není prolnuté a vy potřebujete, aby ten střed byl prolnutý s celou tou následnou mandelkou. Takže vždycky si zalijte nejprve tu základnu a pak do toho opatrně vkládejte už ty produkty, které máte předem připravené, aby se to pěkně slilo. Když to uděláte obráceně, není to dobré, budete potom po vyjmutí, tak budete nuceni znova si namíchat pryskyřici a zalít tu spodní část té mandaly. Bude to vidět, prostě to napojení bude vidět, může vám to udělat i vzduchové bubliny. Takže s tím opatrně, s tím plamínkem rovněž opatrně, z jednoho prostého důvodu, přílišné zahřátí, tak vede k tomu, že vlastně ta pryskyřice vám potom začne žloutnout nebo hnědnout, jako by ji spálíte. Takže pozor na to, abyste si zachovali tu průzračnost té pryskyřice. Je to teda moje zkušenost s touto a ještě s jednou pryskyřicí a nevím, jaké máte zkušenosti, vy co si kupujete ten rezin různě na Amazonu nebo u jiného českého dodavatele. No a tady už vidíte tu nejkrásnější část, kdy vlastně si člověk podle vlastní inspirace, podle vlastní fantazie, tak už si snažíte dozdobit tu mandalku, aby ladila vašemu oku. Tyhle ty malé kamínky tak se dají taky už u nás sehnat. Většinou ti dodavatelé, co dodávají tu pryskyřici, tak v těch nabídkových složkách tak mají tyto doplňky dost často, takže než si objednáte pryskyřici, tak za jedno poštovné, tak vždycky zkoukněte ty jejich e-shopy, protože mívají právě různé tyto kamínky, doplňky, mají tam hlavně pigmenty, což se vám může hodit. Tady taky vidíte ty úlomky různé, tyrkysové. No a vlastně to zdobení už záleží na vašem vkusu, na vás, jak to cítíte vy. Celé toto videjko tak je víceméně inspirační. Dají se tam vychytat samozřejmě některé rady a nápady. Takovou to mandalku už jsem dělala, tuším, ve 4-6 barvách. Tady chci jenom podotknout, já jsem to na noc zakryla, je to takový plastový korpus, mám to z nějakého dortu, tak jsem si to schovala, aby se na tu mandalku přes noc vyloženě neprášilo. Jinak, jak jsem již podotkla, stačí buď nějaká folie nebo i papír. Říkám jenom aby se na tu mandalku neprášilo. No takže tady už si budeme vyndavat ten malý zázrak. To je vždycky ohromné překvapení takový. To je asi ta nejkrásnější část, když si něco vytvoříte a přijde ten moment,
kdy si vlastně vyklopíte z té formy ten váš výrobek, to svoje dílko. Samozřejmě představu nějakou máte předem k tomu tvoření. Nechte opravdu tu mandalku zaschnout do dalšího dne. Zbytečně do toho nesahejte, nepíchejte. Já to opravdu do rána to nechám prostě zaschnout a třeba si jenom tak do toho okraje, tak párátkem, tak si jenom tak zkusím, jestli to nelepí, nebo... Ale rozhodně nesahejte do těch středů, protože pak byste museli buď brousit, leštit tu pryskyřici a to já nerada, to je moc už potom náročné. Takže je lepší dát si pozor dopředu a zachovat si ten krásný hladký povrch od samotného počátku. Takže tady už se můžete pokochat a tady z druhé strany vidíte právě, jak jsme se bavili o tom propojení, že je to krásně slité, nevidíte tam ani ty vzduchové bubliny, ani ty praskliny. A kdybyste náhodou to otočili a dali tam nejdřív ten střed a potom dolévali tu pryskyřici, tak by vám vzniknul takový rámeček, který se potom rád loupe, naruší to tu strukturu, není to pěkné. A jelikož je ta mandalka určená ne na stěnu, ale do okna, tak vlastně chcete, aby byla oboustranně zajímavá. No tak tady už vidíte, jaký krásný efekt to udělalo oproti světlu. Materiál je samozřejmě na vás, který si tam doložíte. Tak doufám, že se vám mandalka líbí. Není tady zachycen ten postup, já potom většinou navrtám na ty okraje, tady je tak centimetrový okraj, takže na ty okraje tak provrtám vlastně háčky a zavěsím mandalku buď na řetízek nebo na nějakou pěknou pentli, takže to už je samozřejmě všechno na vás. Na té pravé straně, tak vám zrovna ukazuji, budu tam ještě přidávat vlastně ty krystalky. A zalila jsem ještě jednou vrstvou té pryskyřice, aby ty krystalky se zachytily a ty okraje, aby byly hladké. Tak jo, jestli se vám videjko líbilo dneska, poprosím vás už jenom o like, sdílejte má videa, ukládejte si můj kanál, abyste příště o něco nepřišli. A tady už se můžete pokochat, jak celý výrobek dopadl. Myslím, že se povedla ta mandalka. Poprosím vás o komentáře, můžete se ptát na cokoliv. Moc ráda vám odpovím. A na to, co už máme odběratelů, pomalu se rozrůstá ta naše komunita, tak bych byla moc ráda za vaše lajky, pokud se vám to videjko líbí a používáte ty moje nápady, tak prosím to videjko aspoň olajkujte. Já sama to nemám moc ráda, takové to žadonění, ale vyžaduje to YouTube a YouTube nám vlastně umožňuje zprostředkování všech mých videí, tak proto vás o to žádám. Teď už se jenom pokochejte, přeju vám všem krásné tvoření, ať se vám daří u vašich výrobků. Pochlubte se, pošlete mi obrázky na Messenger nebo na e-mail, budu se moc a moc těšit. A jinak se mějte krásně, pohodu a relax u našeho tvoření a ahoj někdy příště. Iva.